Voda podražila. V průměru Češi za vodné a stočné platí o 1,5% víc než loni. Vodárenské společnosti hájí zdražování tím, že je nutné investovat například do oprav potrubí. Denně sem na jídlo přijde zhruba 150 lidí, hlavně v době obědů. Nádobí a sklenice míjí jak ručně, tak v myčce. A letos se jim to prodraží. Voda je furt čím dál tím dražší, že se to dostupnilo to, že platíme 12 000 už měsíčně. Víc za vodu zaplatí téměř všichni Češi. Litr pitné vody tak v průměru vyjde na něco málo přes 8 haléřů. Přitom ještě před 10 lety stála voda jen asi polovinu. Těmi důvody je především nárůst ceny surové vody, kterou my odebíráme od státní organizace, a taky dlouhodobý plán obnovy infrastruktury. Podle některých odborníků na vodárenství je za neustále rostoucími cenami vodného a stočného také to, že velký počet vodáren provozují alespoň z části zahraniční subjekty. Část vodáren bylo zprivatizováno a zahraniční subjekty si určitou část vodného a stočného posílají ve formě dividend na svoje účty do zahraničí. Některé obce teď chtějí, aby vodárny přešly zpět do jejich rukou nebo do vlastnictví státu. Mít možnost sledovat a ovlivňovat, kde peníze vybrané od lidí končí, to znamená bránit vodárny proti pokoutným privatizacím. Jedině tak budeme platit za vodu jen to, co skutečně musíme. Obsah videa odpovídá na některé základní otázky. Budu velmi rád, když mi sdělíte váš názor na jeho obsah tady dolů pod video a současně, když mi napíšete odpověď na základní otázku. Kdo má dle vašeho názoru mít v rukou českou vodu, vodárenskou infrastrukturu, hospodaření s vodou a peněžní toky a zisky z vody? Zahraniční koncerny nebo městské vodárny? Pokud jste tady poprvé, tak budu rád, když se stanete součástí komunity lidí, kteří se zajímají o dění a situaci s vodou v České republice. Proto jsem pro vás tady připravil možnost stát se odběratelem videí, které jednou za 14 dnů tady dostanete. A současně tady dole pod videem máte možnost si stáhnout analýzu, kterou jsem napsal o vodárenství pro Transparency International. Pověz mi pravdu o vodě, a proč ní čas plyne jako voda? Proč ji nechávat náhodě? Není to škoda. S vodou tu pravdu polikám, doufám, že nejsem sám.